Je nám velkou ctí, že máme možnost přinášet kulturní a společenské dění z dalšího moravské obce, z Hovoran. Hovorany je obec ležící 11 km jihozápadně od Kyjova, je členem mikroregionu Hovoransko. Jako většina okolních obcí, odkud vám přinášíme reportáže, je hrdá na své tradice a jejich udržování. Po dvouleté pauze se do obce vrátily i adventní trhy. Jaký program obec připravila, jsme se zeptali nově zvoleného pana starosty Michala Šurína. Dobrý den, já vás vítám v Hovoranech. Máme tady 6. ročník adventních trhů. Je to vlastně 2 roky se ty trhy nemohly konat v roce 2020 a 2021. Takže jsem rád, že po 2 letech jsme se tady opět mohli sejít. Co všechno jste připravili za program? Od 11 hodin jsou adventní trhy, to znamená, hlavně jsou tady místní spolky, které nabízí jídlo a pití. K tomu přijeli nějaké stánky z okolních dědin a nabízí další dárkové předměty, které se hodí hlavně k Vánocům. Vybírali jste opravdu jenom rukodělné výrobky nebo mohlo se přihlásit dokoliv? Trošku jsme to redukovali, protože to chceme dělat v takovém menším a nechceme tady věci, které se k tomu úplně nehodí. Co máte připravené pro děti? Pro děti teď tady obchází Mikuláš se svojí družinou a potom odpoledne bude rozsvícení vánočního stromu a tam je pro ně nachystané další program a cukroví. Tam vystoupí s pásmem písniček a básniček folklorní soubor Potůček, to jsou takové nejmenší děti ze školky, a potom vystoupí velký pěvecký sbor ze základní školy, který čítá až 70 dětí. V rámci adventních trhů bylo otevřeno i místní muzeum, kde najdete artefakty z oblasti bydlení, zemědělství, hornictví, vinařství a místních řemesel. Muzeum se nachází hned vedle obecního úřadu a spadá pod obec. Co návštěvníkům může nabídnout? My se snažíme vždycky něco, aby to bylo aktuální, tak teďka třeba jsou Vánoce, takže máme tady jarmark vánoční, tak jsme připravili muzeum, že jsme ho tak oblékli do takového toho vánočního prostě trošku hávu, abych řekla, ale jinak i přes rok děláme třeba fašáník nebo prostě vždycky něco podle toho, co zrovna se děje. Muzejní spolek má v podstatě 6 členů, takže to děláme v 6 plus, když jsou nějaké ty těžší práce, tak nám vypomáhá obec svými pracovníky. Moc ráda vás pozvu do Hovoranského muzea, máme tady spoustu zajímavých věcí a myslím si, že je docela dost ojedinělé. Ale zpět na adventní trhy. Mikulášova družina byla stále v pohotovosti a brousila si zuby na zlobivé děti. Co je dneska vaším úkolem, čerti? Tak jako někoho odnést do toho pekla. Ano. A už jste někoho takového našli? Zatím ne. V Hovoranech jsou podezřelé hodné děti. Všichni se nejvíce těšili na rozsvícení stromečku a hlavně pak na vystoupení hovoranských dětí, které pilně nacvičovali se svými pedagogy a jejíž zpěv krásně zněl podél celé hlavní cesty. Všem občanům Hovorán a nejen jim bych chtěl popřát veselé a šťastné Vánoce a do nového roku všechno nejlepší, ať je ten rok 2023 lepší než ten rok 2022.